A kdo dal účastnice? A kdo dal jenom možná se účastním a stejně přišel? Nikdo. A, ano, ano. Tam tomu pánu tenkrát zapleskal. Vy se možná divíte, proč se na nás zvláštního. Krom toho, že jsme hezcí a mladí a krásní a sympatiční. A inteligentní a perspektivní a tak dále. Ano, možná, že jste si všimli, že krom toho všeho ostatního máme na sobě nosy. Vám bude velmi líbit.